Město postavené na cestovním ruchu bez oficiálního infocentra? I to se může stát. Napravit tento nedostatek se chystají Františkovy Lázně. Opět zprovoznit informační centrum a nad to vybudovat destinační agenturu hodlají v našem nejmenším lázeňském městě v regionu, Františkových Lázních. Malé infocentrum zde působilo na autobusové zastávce v městských sadech, ale zhruba před 2 lety bylo zrušeno. My v současné době bychom chtěli vybudovat nástavbu tomuhle všemu a mělo by to být destinační a informační centrum, to znamená, že bychom primárně měli propagovat destinaci Františkových Lázní, možnosti turistů a tím nalákat do města ty turisty a následně ta informační část by samozřejmě měla působit zde a měla by poskytovat ty následné informace těm turistům, které sem nalákáme na tu destinaci. Sídlo vzniká v uvolněných prostorách objektu Miláno poblíž centra města. Dá se říct, že jsme volili místo tak, aby bylo optimální, aby bylo na hlavní průjezdní silnici Františkovými Lázněmi, takže my označíme na začátku města samozřejmě možnost informování zde v prostorách za mnou. Pro návštěvníky bude k dispozici možnost zaparkování, aby si mohli v klidu vyřídit potřebné záležitosti. Agentura, jejíž vznik zastupitelé schválili na posledním zasedání, bude mít jednatele a 2 zaměstnance. Tak v současné době jsme uvolnili z rozpočtu města zhruba 2 miliony korun, které chceme investovat do činnosti této destinační agentury. Myslíme si, že ta destinační agentura by měla získávat mnohem větší prostředky než tyto 2 miliony. Je to víceméně o rozjezdu tohoto destinačního centra a o následných projektech. Postupně má částka na provoz agentury klesat. Počítá se i s příjmy od místních podnikatelů, které by si službu centra mohly nakoupit. Naším úkolem je nalákat jejich klienty, kteří v podstatě dostanou od nás tu informaci o nich. Takže tyto balíčky a tyto záležitosti bychom měli mít zpracovány a měl by je zpracovat tým tohoto destinačního centra a nabídnout je těm podnikatelům, za které by samozřejmě nějaké poplatky byly. Ve správní radě destinační agentury proto zasedne kromě zástupce města také zástupce podnikatelů. Toho si ze svého středu vybrali sami místní podnikatelé. V současné době doděláváme nějaké stavební úpravy, v průběhu března dovybavujeme nábytkem a tak podobně, zajišťujeme personál a počítáme v půlce dubna, že bychom měli otevřít zkušební provoz a oficiální otevření tohoto destinačního centra by mělo být spojeno se zahájením lázeňské sezóny 16. května. Kromě provozovny bude mít centrum své vlastní internetové stránky. Na zahájení lázeňské sezóny město připravuje speciální program pro děti, v té době totiž zrovna bude probíhat mini euro malých fotbalistů. Celý program pak bude propojen s akcemi, které budou prezentovat historii města.